Miloš Huváček, Boj o Filipíny, část 14. Po delší době pokračují v líčení bitvy, největší námořní bitvy druhé světové války, a to je v zátoce v zálivu Lajet. Ve 5, 15 před minut předtím, než skončil útok eskadry kapitána McManese, vyslal kontradmirál Ohlendorf proti japonskému jižnímu svazu devět torpédoborců 56. eskadry kapitána Smuta. Eskadra se dosud zdržovala v blízkosti těžkých a lehkých křižníků umístěných na levé straně linie spojeneckých bitevních lodí. Smutovi torpedoborce byly rozděleny do tří skupin. První, torpedoborec Albert V. Gent, Richard P. Leary a Newcomb velel smut osobně. Druhé, byli tam torpedoborce Bryant, Halford a Robinson, byl kapitán Conley. A třetí skupina, torpedoborce Benion, Lloyds a Highwood, Lee Edwards, velel fregatní kapitán Bulver. Taktika útoku, včetně výchozích postavení, směrů, napadení nepřítele i ústupu, byla předem přesně stanovena. A to tak, že všechny tři skupiny vyrazily 25 uzlovou rychlostí okamžitě, jakmile přišel kontradmirálův rozkaz. Jako první vypálili ze vzdálenosti kolem 8000 metrů torpedoborce skupiny kapitána Konleje. Každý vystřelil pět torpéd, ale všechna minula. Poté se skupina začala vracet kolem ostrova Hibusun na sever následoval útok skupiny frigatního kapitána Bulvera, která se zaměřila na bitevní loď Yamashiro a torpedoborec Shigurc. Velitel, velitel, Shigure. se brilantním manévrem, kdy změnil kurz téměř o 180 stupňů, vystřeleným torpedům si vyhnul. Unikla jim i bitevní loď. Když v nebezpečné blízkosti jeho plavidel začaly dopadat japonské granáty, Bulver už na nic nečekal a kryt kouřovou clonou odplouval do bezpečí. Jako poslední přišla do útoku skupina vedená kapitánem Smutem. Od počátku bylo jeho záměrem napadnout nepřátelskou kolonu přímým čelným nájezdem, vedeným středem průlivu. Tuto dobu však už nebylo snadné se rychle a především správně zorientovat. Boj se přenesl do nejužší části průlivu lodi proplouvali na všech stranách a navíc se nad hladinou táhly chuchválce hustého kouře. Kapitán Smut a velité jeho lodí museli napřed získat jistotu, že cíle, ke kterým vyšlou své smrtonosné ryby, nebudou americká plavy. Pozorné vyhodnocení signálů objevujících se na obrazovkách radiolokátorů a záblesky u ústí japonských děl nakonec prozradili přesnou pozici nižšímurových lodí i to, že přešli ze severního na západní kurz. Smut, plující nyní s Nishimurou paralelně, nařídil odpály torpéda ve 4 hodiny 4 minuty a sousedit se na bitevní lodi Yamashiro vzdálenou necelých 6000 metrů. Celkem jich opustilo torpedomety 10 a za 7 minut japonskou bitevní loď otřásly dvě mohutné exploze. Před téměř 15 minutami zahájila palbu těžká děla spojeneckých bitevních lodí a křižníků a japonští rozstřelci svými hlavními bateriemi okamžitě odpověděli. Nad třemi smutovými torpedoborci teď přiletali v obou směrech s hromovým rachotem desítky těžkých granátů a navíc se na ně zaměřila nepřátelská děla menších ráží. Za této situace měl smut za to, že je nejvyšší čas nebezpečný prostor vyklidit. Nebylo to však jednoduché mohl zamířit přímo na sever, což skýtalo možnost dostat se z dosahu nepřítele v nejkratší době, snižovalo nebezpečí zásahu, neboť jeho plavidla by byla k japonským lodím obrácena úzkými záděmi a u umožňovalo i nejefektivnější využití kouřové clony. Tato ústupová trasa středem zálivu by jej však vedla přímo proti linii spojeneckých těžkých lodí a sektorem jejich palby. Smut mohl také obrátit na západní kurz a napříč zálivem plout k lajeckému pobřeží. Tímto způsobem by jeho torpedoborce sice rychle unikli z nebezpečného prostoru pokrývaného palbou vlastních těžkých lodí, ale na druhé straně by při takovém manévru po určitou dobu odkryli svůj pravobok japonským dělostřelcům. Velitel Smutova vlajkového torpedoborce Newcomb Fregatní kapitán Cook se rozhodl pro první alternativu a kapitán Smut souhlasil. Newcomb následoval Lyrim a Albertem Grantem, provedl obrat o 180 stupňů a hnal se na sever. Newcombu a Lyrimu se únik zdařil. Do velkých potíží se však dostal poslední torpedoborec v linii Albert V. Grant. Poprvé byl zasažen ve 4 hodiny 7 minut, když obracel na severní kurz. Jeho velitel fregatní kapitán Nijsvoner uvědomí, že to určitě není poslední zásah a že dokonce může být i potopen. Ještě v posledním okamžiku rozkázal vypálit na nepřátelské lodi všechna zbývající torpéda. Newsweener bohužel předpovídal správně. Během deseti minut torpedoborec zasáhl 18 granátů, z nich 720 mm japonských a 11. 1152 11 mm průbojných amerických. Po proražení přídě na čáře ponoru byl zatopen přední sklad a ubikace posádky. Po dalším zásahu explodovala uložená 40 mm munice a vypukl požár. Jiný zásah zničil člunový jeřáb na prvoboku a zabil lodního lékaře poručíka Metiua, pět radistů a několik námořníků ze záchranného družstva. Ve 4 hodiny 20 minut se Albert V. Grand zastavil, všechna světla, telefony, radiostanice i radiolokátor přestali fungovat. Osvětlen požáry se torpedoborec bezmocně otáčel unášen vodním proudem. Mrtví leželi na palubě i v podpalubí, ze všech stran se ozývalo volání o pomoc a výkřiky bolesti. Fragatní kapitán Nisvener osobně pomáhal zhořící strojovny vyprošťovat zraněné. Všichni muže, muži, nevýjímaje nešťastníky s těžkými zraněními, se však chovali velmi statečně. Vlášení, které podal Neisvener, po bitvě byli téměř všichni navrženi na vyznamenání. 34 příslušníků posádky Alberta Grenta zahynulo nebo bylo nezvěstných, a 94 mužů z posádky bylo zraněno. Když kontraadmiral Ohlendorf dostal ve 4 hodiny 10 minut hlášení, že torpedoborec Grant a ostatní dva torpedoborce smutové skupiny jsou ostřelovány vlastními děly, nařídil palbu zastavit, aby jim umožnil stáhnout se do bezpečí. Pro Grenta však už bylo pozdě a hladině se držel jen díky nezměrné obětavosti posádky. V 5 hodin 15 minut se Newcomb a Líry na smutu v rozkaz vrátili, aby těžce zkoušené lodi poskytli pomoc. Z Newcombu přišel na polubu Alberta V. Granta, lékař a dva zdravotníci a v 6 hodin 30 minut jej vzal Newcomb do vleku a odtáhl z průlivu. Loď se podařilo zachránit, opravit a v březnu 1945 se jí zúčastnila okinavské operace. Útok tří eskader torpédoborců proti japonskému jižnímu svazu skončil. Obecně je považován za jednu z nejúspěšnějších akcí spojeneckých torpédoborců za trvání celé války v Tichomoří. Objevily se sice kritické hlasy, vytýkající kapitánům Cowardovi a McManusovi, že vystřelovali torpeda z příliš velké vzdálenosti a ne zrovna z ideálních postavení, že se měli k nepříteli více přiblížit. Vezmeme-li však v úvahu omezený park, manévrovací prostor, neboť v úzkém průlivu po celou dobu hrozilo nebezpečí najetí na břeh, srážka s jiným plavidlem, nebo i zaměnění nepřátelských lodí za vlastní, je třeba oběma velitelům eskader, i velitelům jejich lodí přiznat, že jednali správně. Přes všechna nebezpečí, která jim hrozila, žádná z nich neutrpěla ani škrámnutí. Na druhé straně kapitán Smut, který odvážně útočil z co největší blízkosti, málem jednu ze svých lodí ztratil. V době, kdy vodami surigaovského průlivu křižovaly desítky torpéd a eskadry kapitánu na McManessa a Smuta, Napadali japonský svaz ze všech stran, na severu čekala eskadra bitevních lodí a dvě skupiny křižníků, až se nepřítel přiblíží na dostřel jejich těžkých děl. Nishimurovi lodi se objevily na radarových obrazovkách amerických bitevních lodí ve 3 hodiny 23 minut. O 10 minut později, to byly vzdáleny již 16 mil, Vydal kontraadmirál Weiler rozkaz, aby bitevní lodi zahájili palbu, jakmile se vzdálenost zkrátí na 12,5 míle. Nechtěl dalším čekáním ztratit výhodu překvapivého úderu pěti salvami připravených průbojných granátů. Křižníky, které byly předsunuty před linií bitevních lodí, obdrželi od kontraadmirála Ohlendorfa rozkaz k zahájení palby ve 3:51. V tu dobu byl podle údajů radiolokátoru jeho vlajkový křižník Louisville od nejbližší nepřátelské lodi vzdálen 7,5 míle. Dvě minuty po hlavních baterií křižníků zaborácela 356 mm a 406 mm děla v bitevních lodí. Viceadmirálu Nishimurovi už zbývaly jen tři bojeschopné lodi. Yamashiro, plující rychlosti 12 uzlů, za ní se držící těžký křižník Mogami a na kupující plující šigure. Shigure. Fuso se potápěla o několik mil jižněji, torpedoborce Yamagumo a Michi, Michishio již zmizeli v hlubinách a těžce poškozený torpedoborec Asagumo se pokoušel z průlivu poškozený uniknout. Nicméně japonský viceadmirál se zbytkem svého svazu směřoval stále na sever, přímo do pasti. V linii amerických bitevních lodí zahájila jako první plavbu West Virginia, vybavená obdobně jako Tennessee a Kalifornia posledním typem seleckého radiolokátoru. Při palbě celkem vystřelila 93x 406 mm průbojných granátů. Dvě minuty po ní zaduněla 356 mm děla Kalifornie, ta vystřelila 63 průbojných granátů a Tanese, Tennessee vystřelila 69 průbojných granátů. Zbývající tři bitevní lodi, opatřené starším typem selského radiolokátoru, měly potíže s vyhledáváním cílů. Maryland se nakonec orientovala podle dopadů South West Virginie, a vypálila 84406 406 mm granátů. Mississippi vysílala pouze jednu salvu a dělostřelcům na Pensylvánii se nepodařilo cíle najít, takže její děla se neozvala vůbec. Ve 4 hodiny 6 minut kontraadmirál Ohlendorf nařídil bitevním lodím palbu zastavit. Pokračovali jen lehké a těžké křižníky. Bitevní lodi v tu dobu zvýšili rychlost na 15 uzlů, aby byli schopni úhybných manévrů v případě, že ve nepřítel vystřelí torpéda. Bitevní lodi vzhledem ke své obrovské hmotnosti manévrující při rychlosti menší než 10 uzlů velmi obtížně a pomalu. Na japonské straně odpovídali Yamashiro a těžký křižník Mogami. Yamashiro svými hlavními děly ostřelovala americké křižníky, a její děla menších ráží, stejně jako děla Mogami, se soustředila na ustupující torpedoborce kapitána Smuta. Obě skupiny amerických křižníků chrlili na tři japonské lodi desítky tun ocely. Jen levá skupina pod přímým velením kontradmirála Ohlendorfa vypálila 3100 granátů. Z toho lehký křižník Kolumbie jich vystřelil v 18 minutách 1147 což odpovídalo salvě ze všech 12 152 mm děl každých 12 sekund. Pravá skupina křížníků kontraadmirála Berkeho vypálila do 4 hodin 8 minut, kdy zastavila palbu, neboť obdržela hlášení kapitána Smuta, že jsou jeho torpedoborce oscilovány 1077 průbojných a 104 tříštivých granátů. <coughs> Lehký křížník Fénix – do té doby stříl ze svých 15 152 mm děl salvu za salvou v 15 sekundových intervalech. Nejtěžší do údery dopadaly na japonskou bitevní loď Yamashiro. Zasáhly ji desítky granátů, na palubě šlehaly na mnoha místech plameny a její děla se odmečovala jedno, jedno za druhým. Mnohokrát byl zasažen i těžký křížník Mogami. Ve 3 hodiny 53 minut ještě dokázal odpálit několik torpéd, ale o tři minuty později na jeho přídí vypukl velký požár. Za této situace nařídil velitel kapitán Tuma obrátit na jich. Křižník, pokoušející se skrýt za kouřovou clonou, zvyšoval rychlost a snažil se uniknout, přičemž jeho děla neustávala v palbě. Ve 4 hodiny 2 minuty přesně zamířená salva pravděpodobně z těžkého křižníku Portland, dopadla na jeho můstek. Velitel, výkonný důstojník a všichni muži nacházející se v tom okamžiku na můstku byli na místě mrtví. V krátké době další granáty zasáhly strojovnu a kotelny a japonský křižník začal ztrácet rychlost, až nakonec téměř znehybněl. Ze všech japonských lodí, především díky své rychlosti, vysoké rychlosti, na tom zatím byl nejlépe torpédobolec Shigure. Zasáhl jej sice jeden 203 mm průbojný granát, ten však neexplodoval, takže škody byly minimální. Ale vážnější poškození způsobily četné expoze granátů dopadajících v jeho těsné blízkosti, které vyřadily z činnosti gyrokompas a radiostanici. Protože Šigure nebyl vybaven radarem, nedokázal zaměřit nepřátelská plavidla a tím přišel i o svoji velkou příležitost vypálit torpéda proti početnému uskupení těžkých amerických lodí, soustředěných při vjezdu do Lajeckého zálivu. Jako dar z nebes museli posádky japonských lodí uvítat okamžik, kdy admirál Ohlendorf na základě hlášení torpedoborce Albert V. Grant oznamujícího, že je spolu s ostatními plavidly skupiny ostřelován vlastními křižníky, přikázal palbu dočasně zastavit. Viceadmirál Nishimura do té chvíle až se sebevražednou odvahou, stále plující na sever do Lajckého zálivu, tak jak mu bylo přikázáno, se nakonec musel smířit s tím, že veškerá další snaha je beznadějná. Vydal proto rozkaz k ústupu. Bitevní lod Yamashiro začala obracet doleva na jižní kurz. Je možno považovat za zázrak, že ve stavu, v jakém se v tu dobu nacházela, ještě nakrátko dokázala vyvinout rychlost 15 uzlů. Japonský velitel se však rozhodl zastavit marný boj a pokusil se o záchranu příliš pozdě, čímž podepsal i svůj vlastní rozsudek smrti. Yamashiro s podpalubím plným vody se po asi deseti minutách převrátila a potopila. Spolu s lodí zmizel v hlubinách i viceadmirál Shoji Nishimura a většina posádky. Jen pár trosečníků později vylopila spojenecká plavidla. Americký historik kontradmirál Morrison uvádí, že k potopení Yamashira došlo ve 4 hodiny 19 minut ráno. Poznámka pod čarou. Jiné prameny však uvádějí odlišné časové údaje. Rozdíl činí až půl hodiny, a některé se přesnému údaji o době potopení vlajkové lodi Jižního svazu vyhýbají vůbec. Protože obdobně je tomu i v případě zániku bitevní lodi Fuso, je zřejmé, že v časných raných hodinách 25. října 1944, kdy se naplňoval osud Nishimurova uskupení, byla situace v Surigaovském průlivu značně nepřehledná. Nicméně, protože kontradmirál Morrison a jeho spolupracovníci měli k dispozici prakticky všechny dostupné zdroje informací, jak ze spojenecké, tak z japonské strany, včetně bojových hlášení, palubních denníků a výpovědí účastníků, je možno považovat za nejautoritativnější údaje právě Morrisonovi. Během krátkého přerušení páby kontraadmirál Weiler nařídil Mississippi, Marylandu a West Virginii obrat na sever. Zatímco bitevní lodi Tennessee, Kalifornia a Pennsylvania, druhé divize kontraadmirála Chandlera, ještě pokračovali dál na západ. Když dal ve 4 hodiny 19 minut kontraadmirál v rozkaz k obnovení palby, nepřátelská plavidla, již na radarech, radarových obrazovkách amerických bitevních lodí nebyla. Yamashiro se právě potopila a křižník Mogami a torpedobore třigury se stačili dostatečně vzdálit. Už je nedokázali objevit ani radiolokátory amerických křižníků. Za 20 minut se mělo začít na Lalickým zálivem rozednívat. Ještě před neselými deseti hodinami Viceadmirál Nishimura předpokládal, že v tuto dobu už bude v hloubi zálivu u Dulagu. Dřív, než se začaly z noční tmy vynořovat kontury ostrova Dinagat, byl však japonský viceadmirál spolu se stovkami svých mužů mrtev. Nad jeho vlajkovou lodí Yamashiro a dvěma torpédoborci se zavřely vody, druhá bitevní loď Fuso se po výbuchu muničních skladiš rozlomila na dvě části které se zahaleny plameny nějakým zázrakem stále ještě, nebo alespoň hořící záď, držely na hladině, těžce poškozený torpedoborec Asagumo a těžký křižník Mogami se pokoušeli posledními silami o únik a průlivem na jich prchal i torpedoborec Shigure, jediná loď Jižního svazu, která byla po noční byty ve stavu, jež jí dával reálnou naději na záchranu. Japonský jižní svaz jako bojové uskupení tak přestal existovat. <kly> Zatímco v hloubi Surigalského průlivu se potápěly Nishimurovi lodi, Mindanajským mořem se blížil k průlivu druhý úderný svaz viceadmirála Kiyohida Shimi. Shima měl dva těžké křižníky, Nachi a Ashigara, každý s deseti 203 mm hlavními děly a osmi torpédomety, schopné vyvinout rychlost až 36 uzlů. Jejich doprovod tvořila první eskata torpedoborců, složená z vlajkové lodi kontraadmirála Masatomiho Kimury, lehkého křižníku Abukuma a torpedoborců Akebono, Ushio, Kasumi a Shiranui. Kon... kolem 22. hodiny 24. října radiostanice Šimova vlajkového křižníku Nači zachytila depeši, kterou velitel středního svazu Korita oznamoval Nishimurovi, že se s ním hodlá setkat následujícího dne v 9 hodin ráno u ostrova Suluan v Lajeckém zálivu. Šima, stále operující bez přesnějšího vymezení úkolů, pouze s obecným pokynem admirála Tojody spolupracovat s prvním údeným svazem viceadmirála Kurity, který obdržel v poledne 21. října, se nyní rozhodl připojit se ke Koritovi a Nishimurovi u Saluanu. Dal proto zvýšit rychlost na 22 uzlů, aby byl na místě jejich setkání včas. O půlnoci z 24. na 25. října, kdy se druhý údenný svaz nacházel západně o odstrova Kamiguin a od Nishimurova jižního svazu jej dělilo asi 40 mil, obdržel Šima od Nishimuli zprávu, že je napaden na nepřátelskými torpedovými čluny. Jednu hodinu po půlnoci hlídky na Šimových lodích zahlédly daleko vepředu záblesky dělových salv a jejich radiostanice zachytily Nishimurovi rozkazy na lodím z Jižního svazu vyhýbat se změnami kurzu nepřátelským torpédům. Ještě asi dvě hodiny půl Šimovi lodí v relativním klidu. Předu se drželi dva torpedoborce, za nimi pluli v křižníky a další dva torpedoborce. Ve 3 hodiny 15 minut došlo k prvnímu kontaktu s, nepřítelem. Ze štivé přehánky se vynořil torpédový šun PT-134 a vypálil na Šimova plavidla torpédo. Minul. Krátce na to si viceadmirál povšiml, že se jeho svaz příliš přiblížil k jižnímu cípu ostrova Panaon, proto nařídil zvěnu kurzu doprava a zvýšení rychlosti na 26 uzlů. Když se ve 3 hodin 25 minut japonské lodi vraceli na severovýchodní kurz, zasáhlo levobok lehkého křížníku Abukuma torpédo vyselené torpédovým čunem PT-137 poručíka Kovara. Kovar původně mířil na japonský torpédoborec, přemistující se na jich na konec formace. Torpédoborec šťastně unikl ale do dráhy torpeda se dostal tříkominový křižník Abukuma. bukuma. Exploze zabila asi 30 mužů jeho posádky, loď zpomalila na 10 uzlů a zatímco zbytek svazu pokračoval vysokou rychlostí 28 uzlů dál na sever, křižník zůstal pozadu. Ve 4 hodiny 10 minut Šima zahlédl na pravoboku dvě hořící lodi a měl za to, že jde o Fuso a Yamashiro. Viceadmirál i ostatní muži na palubách jeho plavidel sledovali odlesk šlejících plamenů se strnulými tvářemi. To, co viděli, však byla rozlomená fuso. Jejíž příď i záď dosud drželi na hladině vodotěsné palubní přepážky a stále ještě odolávali tlaku vody. Ve 4 hodiny 20 minut, v době, kdy se s největší pravděpodobností potápila Nishimurová vlajková loď Yamashiro, Šimu svaz, teď už se čtyřmi torpédoborci vpředu, za nimi Nači a Ašigarou, se hnal na severozápad a už míněl jižní pobřeží Lajet. Po čtyřech minutách obsluha radiolokátoru na Nači hlásila ve vzdálenosti asi pěti mil severním svazem dvě nepřátelská plavidla. Šima okamžitě rozkázal oběma těžkým křižníkům odpálit torpéda. Nikdy se nezjistilo, zda japonský radar skutečně zachytil americká plavidla a nebo to byla falešná ozvěna. Ale vystřelená torpeda žádný cíl nenašla a některá z nich úplně změnila směr. Dvě byla později nalezena uvázlá na pobřeží ostrovku Hibuson. Jak se ukázalo, vypálení těchto 16 torpéd bylo jediným příspěvkem Šimova druhého úderného svazu k souboji japonských a spojeneckých pravidel v Surigalském průlivu. Hned poté viceadmirál provedl z důstojníky svého štábu rychlé zhodnocení situace. Vůbec neměli informace od Nishimory a přesto, že nemohl být daleko, nezachytili ani žádnou rádiovou komunikaci jeho lodí. Už to opravňovalo k domněnce, že Nishimorovo uskupení bylo zničeno. Navíc Šima nevěděl, co ho čeká o pár mil dále na sever, a musel se proto obávat toho nejhoršího. Viceadmirál proto rozhodl ustoupit a vyčkat, dokud se situace nevyjasní. Ve 4.25 odeslal svému bezprostřednímu nadřízenému veliteli lodstva jeho západní oblasti viceadmirálovi Mikavovi Depeši, ve které oznamoval, že jeho svaz ukončil útok a stahuje se z oblasti bitvy, aby se připravil k další akci. Vzhledem k dosavadnímu podílu druhého údajného svazu na bitvě v Surigalském průlivu, nutno považovat obsah Šimova hlášení za více než diplomatický. Šima povolal zpět čtyři předsunuté torpedoborce a celý svaz obrátil na jih. Po pěti minutách plavby míjel hořící těžký křižník Mogami, jednu ze tří lodí, které zatím unikaly osudu ostatních Nishimurových plavidel. Z palu lodí se zdálo, že se Mogami nehýbá. Proto velitel Nači, kapitán Kanuka, Kanoka, který jej měl přímo ve svém kurzu, nařídil obrat o 110 stupňů, aby se ohromené a plameny zahalené lodi vyhnul. Mogami však pomalu plul na jich a protože měl poškozené kormidlo, manevroval jen s nesmírnými obtížemi a tomu, co se stalo, nemohli jeho velitel v žádném případě zabránit. Ve 4 hodiny 30 minut se oba křížníky srazili. Záď načí přitom byla vážně poškozená, část poloby zaplavena a rychlost snížena na 18 uzlů. Této rychlosti se nyní musela přizpůsobit i ostatní plavidla Šimova svazu, ustupující surigaovským průlivem na jí. Připojil se k ním i torpedoborec Shigure, který jako jediný přežil zničení Nishimurova zrazu bez podstatnější újmy. Po poškození nači a po informací, které obdržel od velitele Shigure, byl Shima již napevnou rozhodnut o nic víc, se nepokoušet a stáhnout se do bezpečí. Jasně si uvědomoval, že napadnout nepřítele, který má zdrcující převahu, by bylo čirou sebevraždou, ničeho by nedosáhl a jen by odsoudil své lodi a stovky mužů posádek k jisté záhubě. Pokračoval proto na jeho západ a hodlal proplout Mandajským a Sulským mořem a vyhledat útočiště v Koronské zátoce na jihu ostrova Busuanga. Už půl páté ráno, 25. října, dvě hodiny před východem slunce, začala poslední fáze bitvy v Surigalském zálivu. Fáze pro následování prchajících japonských lodí. V tu dobu levá skupina křižníků, operující pod přímým velením kontradmirála Ollendorfa, zamířila s průlivu na jih, chránila eskadrou torpédoborců kapitána Smuta. Ve 4 hodiny 33 minut velitel divize lehkých křižníků kontradmirál Heiler oznámil Ollendorfovi, že jeho radar zachytil tři nepřátelská plavidla. Šlo o těžké křižníky Nači a a Mogami, vzdálená 14 mil a ustupující v jižním kurzu. Orlendorf okamžitě nařídil i pravé skupině křižníků kontradmirála Berkeyho, aby se vydala na jich podle lajeckého pobřeží a stejným směrem vyslal i divizi X torpedoborců fregatního kapitána Habarda, která dosud chránila linii bitevních lodí. Habardovi torpedoborce. Bohužel dostali příkaz k pronásledování nepřítele pozdě a navíc téměř půl hodiny jim trvalo, než se sformovali a vyrazili. I když pluli rychlosti 25 uzlů, prchající Japonce už nedostihli. Kolem 6. hodiny raní Habardův vlajkový torpedovorec Klexton zahlédl ve vodě velkou skupinu asi 150 japonských námořníků. Byl spuštěn motorový člun, ale trosečníci odmítali dát se zachránit. Zcela zřejmě se tak chovali na rozkaz důstojníka, který byl mezi nimi. Tři z nich nakonec Japonci američané vytáhli a od jednoho hovořícího anglici se dozvěděli potěšující zprávu o potopení bitevní lodi Yamashiro. Ostatní Japonci byli ponecháni ve vodě. V následujících hodinách se pokoušeli doplavat ke břehům blízkého Lajet a Dinagatu a mnoha z nich se to podařilo ovšem nečekalo je tam žádné štěstí. Filipínští vlastenci, kteří celou noc sledovali dunění děl v zálivu a viděli záblesky a odraz požárů, nyní připravili nenáviděním okupantům vylezajícím z vody nemilé přivítání. Téměř všichni padli za oběť jejich zakřiveným nožům. Ve čtyři hodiny 40 minut Olendorf odeslal viceadmirálu Kinkejdovi Depeši. Nepřátelské křižníky a torpedoborce ustupují. Naléhavě doporučují letecký útok. V 5.20 skupina křižníků, vedená Olendorfovou vlajkovou lodí Louisville, dostihla japonský těžký křižník Mogami. Vypálila na něj několik salv a Mogami zakrátko hořel od přídě pozáď. V domnění, že se s Mogami už je konec a protože ostatní japonská plavidla prchala nejvyšší rychlostí, jaké byla schopna, a dál je pronásledovat by znamenalo příliš se vzdálit od Lajeckého zálivu, v 5.40 Olendor přikázal všem svým křižníkům, včetně skupiny kontraadmirála Berkeho, vrátit se na sever. Ustupující japonské lodi sice nepadly, sice napadly motorové torpedové čluny hlídkující v jižní části Surigalského průlivu, ale bez úspěchu. V 6.43 Olendorf nařídil kontraadmirálu Heilerovi, aby s lehkými křižníky Denver a Columbia a s třemi torpedoborci ještě jednou obrátil na jich a pokusil se dorazit ty z japonských lodí, které byly těžce poškozeny a opožďovaly se. V 7 hodin 7 minut Heiler zautočil na torpedoborec Asagumo, ploužící se z přídi zdemalovanou hned na začátku bitvy při nájezdu torpedoborců kapitána Kawerda. Asagumo, protože v beznanějné situaci, se bránil urputně. I když do něj pálila děla ze všech stran a jeho příď byla zaplavena, zadní dělová věž opětovala palbu až do konce. Poslední salvu vystřelil v okamžiku, když pod ladinou mizela i jeho záď. Dvě minuty po potopení Asaguma Olendor Heilerovi křižníky odvolal a v zápětí přišla šokující zpráva, že u ostrova Samar, severně od Léckého zálivu, vzplál boj mezi středním svazem viceadmirála Kurity a doprovodnými letadlovými loďmi 7. loďstva. Od toho okamžiku, přestože měli za sebou vyčerpávající nos strávenou bitvu, bitvou s Nishimurou a Šimou, se Ollendorf i ostatní vlajkoví důstojníci jeho uskupení začali v největším spěchu připravovat k novému boji. Starost oprchající zbytky jižního, a druhého údeného svazu přenechali letcům. Na základě Olendorfovy žádosti už v 5 hodin 45 minut odstartovala z palub doprovodných letadnových lodí kontraadmirála Tomase z Pragua formace torpédových Avengerů doprovázených stíhačkami. O tři hodiny později palubní letouny Šimova uskupení nalezly a 17 Avengerů zaútočilo na těžký křižník Mogami, který se stále ještě držel v blízkosti ostatních japonských plavidel. Je neuvěřitelné, jakou odolnost Mogami prokázal. Ve čtyři hodiny se na něj poprvé dopadl uragan granátů amerických bitevních lodí a křižníků, ve 4.30 se srazil s křižníkem Nači, v 5.20 jej znovu napadly americké křižníky a když odplouvali, nikdo na jejich palubách nepochyboval, že mogami hořící jako obrovitá pochodeň je s konečnou platností vyřízen. Jeho posádka však dokázala nejen udržet požáry pod kontrolou, ale loď byla stále schopná plout rychlostí kolem 15 uzlů. Ale až po útoku Avengerů Mogami konečně znehybněl. Ale ani letecká torpéda jej nepotopila. Tato japonská loď snad měla opravdu devět životů. Americkým letounům docházelo palivo proto odlétli na letiště Takloban natankovat a nabrat pumy k druhému náletu. Tam se však piloti dozvěděli, že doprovodné letadlové lodi se u Samaru zoufale brání útoku Kuritova středního svazu, proto již pronásledování následování Šimových lodí nepokračovali a rychle se vraceli na pomoc ohroženým mateřským plavidlům. K ochromenému Mogami zatím připůl torpedoborec Akebono, a protože bylo zřejmé, že tentokrát je konec neodvratný, vlastní silou už křižník uniknout nemohl, vlečná loď nebyla k dispozici a každým okamžikem bylo možno očekávat další nepřátelský nálet, převzal jeho posádku a z bezprostřední blízkosti vypálil do nehybné lodi torpédo. Ve 12 hodin 30 minut se Mogami konečně potopil. Další z japonských lodí poškozených v bitvě u surigalském průlivu Šimův, lehký křížník a Bakuma mohl plout rychlostí pouhých 9 až 10 uzlů, a tak brzy zůstal daleko za ostatními prchajícími plavidly. Jediné, co viceadmirál mohl pro něj udělat, bylo vyslání torpedoborce Ushio, aby jej chránil, než dosáhne bezpečí. 26. října v 10 hodin dopoledne, když obě lodi proplouvali Mindanajským mořem, je napadlo 44 středních a těžkých bombardérů americké 5. a 13. letecké armády startujících z letiště Biaku a Noemfúru. Na Abakumě zasažené několika pumami vypukly požáry a když oheň dosáhl skladiště torpét, obrovská exploze vyrvala v trupu velký otvor. Ve 12.42 se jihozápadně od ostrova Negros křižník potopil. Na zbývající Šimovi lodi zautočili v Mindanejském moři americké palovní bombardéry v odpoledních hodinách 26. října, přičemž byl lehce poškozen torpedobore Tširanui. Těžký křižník Ašigara se dočasně ukryl na západním pobřeží Palavanu. Druhý Šimův těžký křižník Nači odplul do Mani Manilské zátoky kde byl 5. listopadu napaden a potopen palubními letouny zatadové lodi Lexington. Zachránili se všechny čtyři šimovy torpedoborce a z svazu pouze torpedoborec Shigure, který 27. října dosáhl bezpečí brunejské zátoky na Bornou. Za pokus proniknout do laického zálivu s průlivem japonské námořnictvo zaplatilo ztrátou dvou bitevních lodí, jednoho těžkého, Později potopení nači není dostrát z bitvy zahrnován a jednoho lehkého křižníku a tří torpedoborců. Nedosáhlo ničeho. A že pohroma nebyla ještě horší, za to vděčilo rozhodnutí viceadmirála šimi včas ustoupit. Kolik japonských námořníků v průběhu bitvy v surigaovském polivu zahynulo, nebylo nikdy přesně vyčísleno, ale určitě jich byly tisíce. Velitel spojeneckého rostla Toyoda, se nemohl utěšovat ani tím, že nepřítel za své vítězství draze zaplatil. Kromě několika poškozených motorových torpedových člunů a jednoho torpedoborce, na němž největší spoušt způsobily americké granáty, spojenecké lodi by tu přestály bez jakékoliv újmy. Celkem měli američané 39 mrtvých a 114 zraněných, a z nich opět většinou na torpedoborci. Albert Kren. Admirálové Olendrov a Kinkaid mohli být s výsledkem noční bitvy spokojeni. V časných ranních hodinách 25. října Kinkaid končil poradu s důstojníky štábu 7. loďstva. Téměř všichni již opustili navigační místnost velitelské lodi Vaseč, když se Kinkaid obrátil na náčelníka štábu komodora Valentina Šefera s otázkou, zda přece jen na něco nezapomněli. Admirále, odpověděl šefr, vím jen o jedné věci. Nikdy jsme se přímo nezeptali Halzeje, Halze a Holziho, jestli 34. operační svaz hlídá průli San Bernardino. Dobře, zeptejte se ho. Z, odpověděl Kincaid. Ve 4 hodiny 12 minut vyslala radiostanice Vosače pod číslem 24.19.12, naléhavou depeši informující Holzyho o výslednu noční bitvy a současně obsahující zásadní dotaz. Střeží 34. operační svaz Průliv San Bernardino z neznámých důvodů jí holzi obdržel až v 6 hodin 48 minut. Odpověď odeslaná v 7 hodin 40 minuty zněla k vaší 24.19.12 negativní 34. operační svaz doprovází skupinu letadlových lodí, útočící na svaz nepřátelských letadlových lodí. V okamžiku, kdy viceadmirál Kincaid četl znepokující sdělení velitele třetího loďstva nad vodami u ostrova Samar zaboráceli první sarvý děl koritových bitevních lodí. Bitva u ostrova Samar v době, kdy v Surigaovském průlivu lodi kontraadmirála Ohlendorfa rozbili napadrť jižní svaz viceadmirála Nishimori a druhý úderný svaz viceadmirála Šimi obrátili na útěk, kdy operační skupiny admirála Holziho sehnaly na sever k utkání s japonským severním svazem, střední svaz viceadmirála Takea Kurity proplul s rádnými vodami Subujanského moře a 35 minut po půlnoci z 24. na 25. října pronikl průlivem San Bernardino do Filipínského moře. Kurita a velitelé jeho lidi prokázali, že jsou výtečnými navigátory. Zejména v úžinách mezi ostrovky Subianského moře vedly velké bitevní lodi a křižníky, plující v naprosté tmě a značnou rychlostí s obdivuhodnou jistotou. A i když americký letecký průzkum zjistil, že v průlivu San Bernardino Japonci rozsvítili navigační světla, v žádném případě nebylo jednoduchou záležitostí protáhnout se bez újmy úzkým průlivem proti vodním proudům místy dosahujícím rychlosti až osmi uzlů. Po vyplutí z průlivu na volné moře sice bylo jedno nebezpečí zažehnáno, ale na oddech nebylo ani pomyšlení. Pozornost nesměla polevit ani na okamžik. Tisíce mužů na palubách japonských lodí si byli dobře vědomi, že je čeká boj na život a na smrt. Kurita nic nevěděl o tom, že Holziho třetí lodstvo vyplulo na sever proti Ozavovi. Očekávala proto, že se s ním střetne krátce poté, co vpluje do Filipínského moře. Situaci japonského svazu ještě zhoršovala skutečnost, že jeho lodi byly nuceny vyplovat z průlivu, v koloně a nepřátelské ponorky a hladinová plamidla je mohla zaskočit když byly nejzranitelnější. Hrozilo nebezpečí, že nepřítel zaujme klasické postavení označované jako při položení příčky na té, kdy japonské lodi postupující v linii budou schopny použít jen svá přední děla, zatímco americká linie ona příčka na té bude pálit plnými bočními salvami všech plavidel. Právě této taktiky použil před pár hodinami Orlendor proti nižšímu rovu jižnímu svazu. K velkému překvapení japonského viceadmirála se však po řadu hodin nic nedělo. Po nepříteli nebylo ani stopy. Po opuštění průlivu Kurida zpočátku vedl své lodi asi 20 mil na východ a poté obrátil na jich k sílové oblasti. V tuto dobu již mohl rozvinout všechna plavidla do bojové formace tvořena čtyřmi kolonami. Nejdále na východ vysunul desátou eskadu torpedoborců, kde byl lehký křižník Jahagi, torpedoborce Novaki, Urakaze, Yukikaze a Isokaze. Od nich na západ pula sedmá divize těžkých křižníků Kumano, Suzuya, Chikuma a Tone a asi pět kilometrů za těžkými křižníky třetí divize bitevních lodí Kongo a Haruna. Ještě dál na západ plula pátá divize těžkých křižníků Haguro a Čokaj a za ní, též asi pět kilometrů, první divize bitevních lodí Yamato a Nagato. Západní bok japonské formace chránila druhá eskada torpédoborců a lehký křižník Noshiro, torpédoborce Shimakaze, Hayashimo, Akishimo, Kishinami, Okinami, Hamanami a Fujinami. Japonský svaz se držel asi 10 mil od východního pobřeží ostrova Samar a půl rychlostí 18 uzlů. V půl šesté ráno přišla zpráva o potopení dvou bitevních lodí Jižního svazu, viceadmirála Nishimury, a o poškození těžkého křižníku Mogami. Od chvíle zničení Jižního svazu a Šimova ústupu byl Kuritu sední svaz jediným japonským hladinovým uskupením, které se nacházelo v dostatečné blízkosti Lajeckého zálivu, aby mohla napadnout tam souseděná spojenecká invazní vojska a loďstvo. Zatím však na velitelském mostu kuritovi vlajkové lodi Yamato narůstala nervozita. Už pět hodin půl střední svat Filipínským mořem a dosud se neukázalo jediné nepřátelské plavidlo ani jediný letoun. Nikdo nepokládal za možné, že by američané se všemi svými možnostmi po tak dlouhou dobu nezjistili velké hladinové uskupení vzdálené teď pouhých 100 mil o Lajeckého zálivu a neustále se k němu přibližující. Začínalo se rozednívat a pořád se ještě neobjevil žádný znáznak toho, že někde nedaleko křižuje mohutné nepřátelské lodstvo. Kurita a jeho štáb došli k přesvědčení, že američané čekají na denní světlo, aby mohli zaútočit paluvními letouny a udeřit ještě tvrději než předchozího dne v Subijánském moři. V 6 hodin 27 minut vyšlo slunce. Většinu oblohy pokrývaly nízkovisící mraky. Viditelnost byla špatná a ještě ji zhoršovaly časté dešťové přehánky. Vítr o rychlosti 4 metry za sekundu vytvářel na mořské hladině čepice bílé pěny na hřebenech vln. Očekávání leteckého napadení se Japonský svaz začal přeskupovat a vytvářet kruhovou obranou formaci souseděnou kolem bitevní lodi Yamato. Všechna plavidla ještě nestačila zaujmout účinná postavení, když z vraního hnízda na stožáru vysoko nad palubou Yamata hlídka ohlásila na jeho východním obzoru stožáry neznámých plavidel. Asi tři minuty poté na Japonský svaz Zaútočil osamělý americký bombardér, který svrhl hlubiné pumy. Ve stejnou domů bylo patrno, že spozorovaná plavidla jsou letadlové lodi. Japonci byli zpočátku zmateni. Na velkou vzdálenost ještě nedokázali rozpoznat, že jde o malé doprovodné letadlové lodi. Kuritu v operační důstojník, fregatní kapitán Otany po válce prohlásil, že očekávali, že se setkají s mohutnými letadlovými loděmi 38. operačního svazu, ale kontury plavidel na vzdáleném obzoru vůbec neodpovídaly identifikačním fotografiím, které měli k dispozici. Někteří důstojníci se dokonce domnívali, že jde o ozavu v svaz a naléhali na velícího admirála, aby nevydával rozkaz k zahájení palby, dokud nebude zcela jasno. Jiní zase Včetně náčelníka štábu měli za to, že vidí i lehké a těžké křižníky, dokonce i jednu nebo dvě bitevní lodi. Kurita Sá byl přesvědčen, že musí jít o letadlové lodi amerického třetího loďstva, a vědom si smrtelného nebezpečí představovaného stovkami jejich palubních letounů, nehodlal jim poskytnout čas k odstartování útočních formací. Dlouho se proto nerozmýšlel a vydal stručný rozkaz nařizující všeobecný útok. A v tomto okamžiku se japonský velitel dopustil velké chyby. Místo toho, aby jednak vytvořil ze svých čtyř bitevních lodí a šesti těžkých křižníků linií a maximálně využil jejich mohutné palebné kapacity, a jednak, aby okamžitě vyslal torpédoborce napadnout nepřát nepřítele torpédy, dal rozkaz k nekoordinovanému útoku. Od této chvíle každá loď vedla boj v podstatě na vlastní pěst a způsobem, jaký považoval její velitel za nejvhodnější. První salvu vypálilo v 6 hodin 58 minut ráno 25. října 1944 9 457 mm děl bitevní lodi Yamato. Po celou noc z 24. na 25. října křižovalo podlí Krajeckého, Zálivu 16 doprovodných letadlových lodí operační skupiny 77,4 kontraadmirála Tomase z Pragua, rozdělených do tří operačních jednotek nazývaných Tafi 1, Tafi 2 a Tafi 3, podle identifikačních znaků, užívaných jejich veliteli při rádiové komunikaci. Tafi 1 tvořili čtyři letadlové lodi. Velelý osobně kontraadmirál Tomes z Praguem, a nacházela se v jižní části operačního prostoru poblíž severního pobřeží Mindaná. Tafi 2 kontraadmirála Stampa, zřizující se u vjezdu do Lajeckého zálivu, sestávala z šesti letadlových lodí a nejdále na sever vysunutá tafi tři kontraadmirála Spragua, vyplouvající podél východního pobřeží Samaru, měla též šest letadlových lodí. Jednotlivé operační jednotky byly od sebe vzdáleny 30 až 50 mil a každou z nich chránil sedm torpédoborců, z nich čtyři byly eskortní. Americké vojenské námořnictvo poprvé užilo doprovodné letadové lodi v roce 1942 v Atlantiku a v následujícím roce se již nemalou měrou podíleli i na válečném úsilí spojenců v Tichomoří. Vznikly spotřeby zajistit lidskou ochranu výsadkovým operacím a konvojům plavícím se mimo akční rádius letounů z pozemních základen a téměř ve všech případech to byla přestavěná obchodní plavidla. Stavba velkých rychlých letadových lodí byla záležitostí náročnou na čas, velmi nákladnou a šlo o plavidla s jednoznačně ofenzivním posláním. Naproti tomu doprovodné letadlové lodi z pravidla z 25 až 30 letouny na palubě a s výtlakem kolem 10 000 tun měly jiné úkoly, převážně obraného charakteru. V operace operaci jejich letouny útočí na nepřátelská letiště, zasahovali podle požadavků velitelů pozemních vojsk, chránili obsazené přednosti před, útoku, před útoky nepřátelského letectva, napadali japonské konvoje, zajišťovali protiponorkové hlídky a podobně. Činnost doprovodních letadlových lodí byla rozmanitá a jejich posádky, včetně letců, palubních skupin, byli přitom nuceni překonávat mnoho těžkostí, kterých byly posádky velkých a moderních letadlových lodí ušetřeny. Od nepohodlí ve stísených prostorách až po úmorná vedra panující v podpaloví.